Ivo, hele, Beno! To nechaj, Ivo, může se ty vole nabrat. Beno, polož to! Beno, ty babou ne, polož tu paparobu. No. Ona má jistěji zase za to jako. Ona má jistěji. No, no, ty bys jsi měl... Zatancuj nám! Řekne teď, padu do toho hodně. Ukaž Milana, ukaž Milana. To je hodně, to je hodně, to je hodně. Měl hodně boty prej.